Takže čauky, ruštělci a ruštěčky, mé jméno je Kaibo a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to poslední, už to je prostě konec z Minecraftu. Je to hlavně, protože už mě to nebaví, prostě ten Minecraft a prostě proto mě to nebaví a budu natáčet i jiné hry. Jako třeba Far Cry, nějaký díl, jedničku třeba nebo takhle. A dneska ani nemám co dělat, jenom prostě chci vám takhle oznámit, že už bude konec tady té série, nejspíš, když tak dělám někdy i nějaký díl, ale nebude už to tečka, protože Minecraft mě už prostě přestává bavit, takový to, když tak udělám nějaký pak díl, ještě nějaký, ale myslím, že tohle, nevím kolikátý díl, myslím 10. Tak se to aspoň tak nějak trošku jako hodí. No to ne. Jinak já mám hlad, takže tady ten díl bude takový rychlej. Tady si to dělat do farmu. Tak. Jdeme tady farmu a to bude asi všechno. Jinak máme tady psy, hodně, opravdu hodně jsem dělal v Obsidianu. A to fakt strašně moc. Tohle jsem hodin, dělám si chleba. Tak, máme chleba. A jinak já tady ještě rozdobím slunicema tady ten. Dozdobím takhle tady ten, aby to vypadalo aspoň trošku hezky. Když mi napadlo něco, co udělat s těma slunicemi, no. Takže já to nějak se šutnu. Tak. Hlavně ten konec je to ani, že tady nemám moc co dělat, možná testovat ty zvířata, ale to když tak udělám nějaký možná další město bude. Ale teď jinak budu natáčet Far Cry 1, Need for Speed nějaký díl, možná a ještě nějaké hry. Nevím třeba jaké, ale ještě nějaké třeba najdu. Jak tady nás kouká čučí náš pes. Tady jsem udělal i Kaibo, jak než to bude mé přezdívka. Jde mi zabít. Umři. Tak, je dole. A máme vlnu. A co si uděláme? Ježiš, tam jsem to chtěl. No tohle video nejspíš bude krátký, protože tady nemám co dělat. Já jsem vám to chtěl říct. Nás to ještě udělám upload. Jo, tak to ještě stojí tam. Ale nějaký plotík. Takhle okolo toho jenom. Jinak tady to video nejspíš bude fakt krátký, takže za chvíli už mám končit, jen takhle ohraničíme ten svůj pozemek tím plotem. Takhle půjdeme. Tady nechám místo 2, tak. Aha, takhle. Asi to takhle udělám to. Tak. To video bylo teda, jak opakuju, ještě asi po třetí velmi krátké. A tady to tady dostavím a si to už ukončím. Hlavně já mám i hlad. Musím dávno měl být na obědě. I'm hungry, tak je to tam. A tady teda dokončím. A jinak, teda pokud se vám toto video líbilo, počkejte, dostavím, aby jsem měl aspoň něco hezký, tak se tady doběhnu. A takže, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, to je poslední díl. Doufám, že se vám tato série vůbec líbila. Pokud ano, dejte like, odběr a pěkný komentář. A tímto se s vámi loučím pro poslední video. Čus!